Ahoj děti, tak na jakou stránku se podíváme dnes? Dnes se podíváme na stránku, která je nadepsaná 9, plný obdelník a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Možná, že si někdo nevzpomenul, jak se čte tenhle piktogram, tak společně použij do počítadlo, spočítej a napiš. Dopočítadlo použijeme na dopočítávání 8 a kolik chybí do 9. Tak si vezmu to dopočítadlo, napíši příklad 8 a kolik chybí do 9. Jak to s názorním na dopočítadle? Vezmu si osmičkový pásek, protože 8 přiložím na dopočítadlo k nule. A kolik chybí, tady bude mezera až k číslu 9. A to vyznačím matýskem, který bude ukazovat na devítku. Tady je ta mezera, kterou zaplním chybějícím číslem. Osm a kolik chybí do devíti. No tohle je jasný. Vejde se sem přesně jednička. Osm a kolik chybí do devíti a jedna chybí do devíti. Takhle nám pomohlo do počítadlo, ale my můžeme si pomoci ještě příkladem. Když takhle odzadu sestavíme příklad na odčítání. 9 bez 8 rovná se, takže 9 bez 8 a vidíte, tady přesně pasuje ta jednička. Rovná se 1. Takže víme, že 8 a kolik chybí do 9 a 1. Tak tohle smažem, vrátíme se sem a doplníme. Jdeme na další příklad. 1 a kolik chybí do 9? No, když 8 a 1 je 9, tak 1 a 8 bude také 9. Použi použij ten příklad ze zadu. 9 bez 1 rovná se 8. Ještě se Přesvědčím na dopočítadle. Jedna. A kolik chybí do devíti? hatánský. No devět to ne. No těch osm. To je jasné. Výborně. Tak a teď se vrátíme na třetí příklad. Sedm a kolik chybí do devíti? Tak použijeme nejdřív příklad. Nejdřív to zkusím vypočítat. Devět. Bez sedmi rovná se dvě. Tak a teď se přesvědčím na dopočítadle sedm. A kolik chybí do devíti? Opravdu dvě, spočítal jsem to dobře. Takže tam dávám dvojku. Tak první sloupeček jsme udělali společně. Ukázal jsem vám, jak si můžete pomoci. Buď na dopočítadle, anebo pomocí toho příkladu, takhle. Jo, na oči, při, pomocí příkladu na očítání. Zvládnete to? Je to náročné? Já vám držím palce, takže přerušte video a za chvíli si řekneme všechny, všechna řešení. Tak, jdeme na druhý sloupeček. Kontrola. Dvě a kolik chybí do devíti? Devět bez dvou rovná se sedm. 2 a 7 rovná se 9, jo. 6 a kolik chybí do 9? Pomozte si příkladem. A 3 chybí do 9, protože 9 bez 6 rovná se 3. 3 a kolik chybí do 9? Pomozte si příkladem. A 6 chybí do 9, no tady si je to jenom vyměněné. Tak, 5 a kolik chybí do 9. Teď už čekám jenom na výsledek. A 4. 4 a kolik chybí do 9? A 5. 0 a kolik chybí do 9? A 9. 9 a kolik chybí do 9? No, 0. 2 a kolik chybí do 7? Takže nejdřív příklad. 7 bez 2. Rovná se, ano, 5, 0, a kolik chybí do 6, a 6. Tak, společně jsme to dokončili, dávám řešení, takhle by to mělo vypadat. No a vy, všechno v pořádku, tak jestli to máte všechno správně, tak vám gratuluju, protože takovéhle příklady na dopočítávání nejsou vůbec jednoduché.